Tak ahoj, mocní boží bohatýři. Sláva Ježíši, sláva Ježíši. Já mi dává na srdce, abych s váma sdílel to, co už mám na srdci asi rok a půl. Takže kdo mě znáte, tak už jste to ode mě určitě slyšeli. Ale žijem teď v hrozně vzrušující době, protože Bůh chystá velké věci. Žalm 24, od 7. verše. Brány, zvedněte výše svá nad Praží. Výše se zvedněte vchody věčné. Ať může vejít král slávy. Kdo je král slávy? Hospodin, mocný bohatýr. Hospodin, bohatýr v boji. Brány, zvedněte výše svá nad Praží. Výše je zvedněte vchody věčné. Přichází král slávy. Kdo je král slávy? Hospodin zástupů, on je král slávy. Tady Bůh volá na brány a je jasný, že tím nemyslí nějaký kamení, ale volá na nás vlastně. Každý z nás jsme brána, skrze kterou chce vejít král slávy do tohohle světa. A žijem teď v době, kdy on chce opravdu vejít ve své velké slávě a moci. A záleží na nás, jak zvedneme vysoko ty nadpraží, kolik prostoru mu uděláme, aby on mohl vejít. Protože můžeme opustit jenom do nějaké drobné věci, tak tam třeba udělá jenom nějakou drobnost. Ale když opustíme do celého svého života, tak celý náš život může vyzařovat jeho slávu. A mě už Bůh to říká už rok a půl, protože chce nás k něčemu vyburcovat. Vyburcovat. A proč zrovna teď? Začátkem roku Bůh mi řekl, rok 25 bude rok mojí slávy. Už máme půl roku za sebou a ještě něco zbývá. Ta doba, ve které teď jsme, tak jsou před náma celosvětově velké změny nás čekají. Ať už ve společnosti nebo v mnoha věcech. A zajímavý je, že většina lidí vůbec nečeká, že se něco změní. Že ten svět nějaký byl a že bude furt stejný, všichni předpokládají. Ale už se to začíná rozhejbávat. Jo? Nevím, jestli to sledujete. A teď ten obrovský rozmach umělé inteligence a ty dopady, jaký to bude mít vlastně na společnost. Někdy asi za 2 týdny nebo tak nějak vyjde ostrá verze třeba automatického řízení aut od Tesly na trh. Začnou se jí prodávat auta bez volantu. Jo, někdo, kdo to nesleduje, tak možná říká, si to nemůže fungovat, ale když se podíváte na YouTube třeba, jak jezdí teď ta poslední beta verze, tak všichni, co to používají, tak říkali, já bych líp nejel. Jo?
jede to tak pohodově, žádný prudký brždění, žádný divočárny, prostě. Jo, tak tady u nás v Evropě ještě asi nějakou dobu ty auta bez volantu nepůjdou, takže kdo chcete, tak si vždycky budete moct zařídit, že? Aspoň ještě chvilku. Jo, ale spousta firem třeba už nebude potřebovat profesionální řidiče, taxikáře a podobně. A jsou před námi velké změny. Jo. Já jsem třeba programátor a ještě někdy v září jsem používal umělou inteligenci na programování tak, že asi tak 2-3% toho, co jsem dělal, mi pomohla. V lednu už to bylo třeba 10%. Dneska je to 30% toho, co programuju. Řeknu mu prostě naprogramuj mi tohle a ono mi to naprogramuje. A pak ještě mám kolem toho nějaké dodělávky, takže furt to ještě není ani polovina. Ale jestli to půjde tímhle tempem, tak do konce roku já nebudu programovat vůbec. Jo? Musím dělat něco jiného. Jo, a podobně to bude v dalších oborech. Že? Ono se očekává, že během následujících 5 let se z 10násobí produktivita práce celkově jako napříč oborama. Takže na jednu stranu společnost hrozně zbohatne, na druhou stranu ty, kterým ujede vlak, tak zkrachujou. A čeká nás taky hodně turbulentní období. Je to něco, co může přinést jako velké bohatství, ale je to taky něco, co může přinést velký problémy. Že? Jsou třeba země, kde zkrachuje spousta firem a ty státy vůbec budou mít problém se udržet nad vodou. A král slávy říká, otevřete brány, protože já chci přijít. A už jste si všiml si někdo, že každou krizi Bůh vidí jako příležitost? Každou krizi Bůh vidí jako příležitost. Protože když nejseš v krizi, tak vlastně Boha nepotřebuješ, protože si vystačíš sám. Ale když přijdou těžkosti, tak každý člověk volá k Bohu. I ten největší ateista. Třeba mému tátovi se taky stalo, když nemohl dejchat. Najednou volal k Bohu. Takže to je obrovská příležitost. A my buď budeme připravení, aby skrze nás přišel král slávy a budeme si to s ním užívat a budeme tady zachraňovat lidi a firmy a státy a kdo ví co. A nebo budeme sami na pokraji krize rádi, že přežijeme aspoň jak se dá. Takže to je vlastně taková výzva. A Bůh touží, aby jsme se prostě postavili na tu jeho stranu. Aby si nás mohl použít, aby mohl vylejt svou slávu. A kdo z vás mě o tom slyšel mluvit, tak já o tom můžu mluvit hodiny a hodiny. Jenom bych teď řekl nějaký takový hinty, co můžeme třeba dělat, aby jsme byli připraveni. Úplně nejdůležitější ze všeho, co můžeme udělat, a to je vlastně, už to tady bylo nastíněné, že Bůh je do nás blázen, tak prostě jenom přijmout tu jeho lásku a zbláznit se do Boha. Jo? Dokonce Ježíš říká, že to je to největší přikázání. Miluj Boha celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou silou. To není nic menšího, než že jsi do něj šíleně zamilovaný. Pokud tohle bude mít, tak bude naše brána hodně otevřená. Bůh se nás bude moct použít.
Protože ty nebudeš myslet na sebe, ty budeš myslet na něj. Budeš myslet na toho, kdo si tě zamiloval a kdo má plán v tomhle světě a v téhle době. A ty budeš chtít znát ten plán, protože budeš chtít mu udělat radost. A budeš chtít s ním do toho vstoupit. A na takových lidech Bůh zjeví svou slávu, protože oni nehledají svou slávu. Spousta lidí v tomhle světě hledá svou slávu. Dělají spoustu věcí, často děláme proto, aby jsme se ukázali před druhýma nebo něco, aby jsme měli z toho nějakou slávu. Ale ty, kdo jsou blázni do Ježíše, tak koukají na něj. Oni chtějí vidět jeho slávu. Nekoukají na sebe, nekoukají na svý potíže. Oni koukají na něj a to otvírá cestu. Proto, aby on mohl vejít a takový lidi on si použije. A ještě mnohem víc potom je třeba v 8. kapitole Římanům, kde Pavel říká, že všechno napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha. Když ty se prostě předsvakneš v životě do téhle fáze, že jsi blázen do Ježíše, tam je použitý slovo synergie v tom textu. Bůh působí synergii všech věcí. K dobrýmu těch, kdo ho milují. Tak najednou celý nebe začne makat na tom, aby všechno ve tvém životě směřovalo k dobrýmu. I pro tebe. Že je to taková výměna té lásky. Bůh miluje tebe, ty miluješ jeho a on vylejvá všechno synergii. Takže nejenom, že se ti nemůže stát nic, co by ti nenapomohlo k dobrému. Každá krize, ať je sebevětší, nakonec ti napomůže k dobrýmu. Ty ani dokonce nemůžeš udělat tak velkou chybu, aby si zničil život. Pokud miluješ Boha, tak Bůh tvý chyby obrátí k dobrýmu. Nemusíš si to vyčítat celý život, že já jsem byl tenkrát takový a víš co? Protože Bůh to obrátí k dobrýmu. Nemusíš myslet na to, že třeba já neslyším dobře Boha, jestli jdu správně. Pokud ty miluješ Boha, tak Bůh zařídí, že ty půjdeš správně. A ty se rozhoduješ, hledáš nějaký prostě, co dál v životě. A pak pro nedostatek informací prostě se uděláš nějaký špatný rozhodnutí, uděláš chybu. A pak si to třeba vyčítáš a najednou se ukáže, že kvůli té chybě ses dostal přesně na to místo, kde tě Bůh chtěl mít. To se děje lidem, kteří jsou blázni do Ježíše. Prostě ty nemůžeš udělat nic špatně v životě, aby ti to nakonec nenapomohlo k dobrému, pokud jsi blázen do Ježíše a miluješ Boha. Bůh tím nezaslibuje, že se nám nebudou dít těžké věci. Jo? Píše to apoštol Pavel a on v celé té kapitole o tom mluví a říká tam třeba ve verši 36, že denně jsme pro tebe vydáváni na smrt. Jako ovce určené na porážku. Ale v tom všem slavně vítězíme. Mocí toho, který si nás zamiloval. Jo? A tady je ta sláva. Slavně vítězíme. A Pavel byl příkladem tohohle života. On mluví z toho, jak to měl. Jo? Takže když přišla krize, když ho třeba zatkli, důkladně zbičovali, dali do klády, do vězení. On neměl důvod, protože věděl, že všechno napomáhá k dobrému. A neměl důvod si zoufat.
Tam je napsáno, že chválili Boha v tom vězení. Sláva Bohu, že nás takhle důkladně zbičovali, že nás dali do té klády, protože přinese to Bohu slávu a já chci tu slávu vidět. A taky ji viděli, pak přišlo zemětřesení. Že? Oni mohli utíct, mohli skončit v té chvíli, ale oni milovali Boha. On nemyslel na sebe, že ho bolej ty rány, že má já nevím co, ale křičí na toho žalářníka, ať se nezabíjí, že jsou všichni tady, nikam neutečem. No? Takže Pavel, když byl vydaný na smrt, to byl třeba tenhle případ, nebo podobný, tak on chtěl vidět tu boží slávu. Se nespokojil s tím, že třeba mohl utíct. On chtěl vidět spasenýho toho celníka, jeho rodinu. Když ho uštkla zmije třeba na ostrově, on si mu říká, sláva Bohu, že mě uštkla ta zmije. Smrtelně jedovatý had, protože teď to přinese Bohu slávu. A z toho, jak s tím jednal, tak je vidět, že nějak tak asi to vnímal. A přišla boží sláva potom. Takže potřebujeme být zakořeněný v té jeho lásce. A pak náš život bude úplně jiný a bude plný jeho slávy. A potřebujeme taky, mě Bůh řekl, ať vám přečtu ještě jeden verš. To je vlastně 2. královský 6.15. Tam je taky taková krize. Za časného jitra vstal sluha muže božího, vyšel ven a hle, vojsko s koňmi a vozy obklíčilo město. Mládenec Elišovi řekl, běda, můj pane, co teď budeme dělat? Jo. Když miluješ Boha, se můžeš být jistý. A může být v klidu i v takovéhle situaci. Že celý nebe maká na tom, aby se to obrátilo k dobrému. Ale nejenom to, je možné ještě trošku něco víc. A to pak je v tom dalším verši. Tak se Eliša modlil. Hospodine, otevři mu prosím oči, aby viděl. Někdy se prostě potřebuje modlit, aby nám Bůh otevřel oči. Aby jsme viděli. Protože můžeme uvidět, jaký je ten jeho plán. Co on chce dělat v té situaci. Jako já můžu být úplně v pokoji, protože Bůh se o mě stará, nemusím se řešit. Ale můžu se taky modlit, aby on mi otevřel oči, protože uvidím třeba něco víc. A tu Hospodin otevřel mládenci oči a on uviděl horu plnou koní a ohnivých vozů okolo Elíši. Když se, jo, takže vlastně, to tady nevidím, ale tam je napsáno, že vlastně s námi jich je víc než s nimi, tam se taky píše. Když se mu otevřeli oči, najednou to viděl. A když se k němu armerci začali stahovat, modlil se k Elíše Hospodinu, raňte to pro národ zaslepeností a ranili zaslepeností a pak tam víme, že on si stoupnul před tu armádu a odvedl někam jinam úplně. Jo. Takže z té krize, která byla totálně vlastně ztracená, že byli obklíčení vlastně takovýmhle vojskama, najednou Bůh mu otevřel oči a oni mohli prostě dělat něco, co přineslo Bohu slávu. A co nebylo normální, co prostě v té situaci bylo úplně mimo mísu, ale protože tam přišel král slávy, tak se tam oslavil. No. Takže žijeme ve vzrušující době. Možná budeme
mít větší krize, než jsme měli doposud v životě. Ale máme toho největšího Boha po svém boku. Ježíšovi byla dána veškerá moc na nebi i na zemi. Zamilujme se do něj. A prosme ho, aby nám otevřel oči. Ať si naše brány se otevřou a on může vejít s svou slávou, tak jak potom touží. Sláva tobě, Ježíš. Sláva tobě, Ježíš. Já ti děkuju, Pane, za tu vzrušující dobu, ve které můžeme žít. Děkuju ti, že teď je ten zlom v čase, kdy svět už nebude stejný, jako byl po pár letech. A děkuju ti, že se nemusíme děsit hrůzou a z toho, co přichází, anebo se třeba nějak, no to je jedno. Prostě já ti děkuju, že ty máš plán v téhle době s každým z nás a že chceš zjevit svou slávu na našich životech. Pane, tak nám pomoz se do tebe bláznivě zamilovat. Aby tato láska nám pomohla překlenout jakýkoliv těžkosti nás čekají, aby jsme se nedívali na sebe, ale jenom na tebe, Pane, a na to, co chceš ty. A otevři nám oči, Pane. Ať vidíme to naše místo v našich rodinách, v zaměstnání, nebo třeba někdo z nás začne teď podnikat. Ať vidíme to naše místo v každé situaci, kam jsi nás postavil, jako příležitost otevřít ti bránu, kudy ty vyjdeš jako král slávy. Amen.